Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train. Aha. No. Ten pán má nějaký malý kolo. Tohle je jednou nějaký čekávko malou. My odpočívali, víš? Se rozjeli, odpočívali, že odpočívali. Ne, že jedu nějak pomalu. Musíme na ten autobus, víš? Tady skoro nikdo není, hele. Tam nikdo není vůbec. Tam nikdo není vůbec. Vyhodil autobus už. Co? Vyhodil ten autobus. Dej si kapučku. Taky dej si kapuci, nebo budeš kašlat. Nech toho. Dej si kapuci, nebo budeš kašlat. Tati, dej si kapuci, nebo budeš kašlat. Všichni mají kapuci. Tak jim to nenavazuje. Co? Všichni mají kapuci, jenom ty ne, nemáš. Kapuce. Proč nemáš kapuce? Tamhle policajt kouká, jestli to... Jestli je připoutaný řidič, víš? Na to nejvyšší sedátko.